Ne, já si to rerollnu. Ok, to vypadá líp. Vypadá to líp? Vážně? Já nevím. Tak jako asi jo, nebo proti. Zkusíme full damage Siona. Zase. Kde je Sparta? Tady je Sparta, dobrý. Tak uvidíme no, reroll. Už je pozdě. Pohoda. Ale jo. Dívej, ještě. Já jsem skoro domlátil. Jdem. Pojď. Pohoda. Oni to nevidějí z toho, když se nesnaž. Když tam nemá nějaký. Já nevím. Já se ptám. Já nevím. Jsi takhle. Ty seš kulápe? To tak jako, jo, ani item, ale ne. Dejte mi. Pojď sem! Nemůžu skákat. Pojď sem! Jak to, že je tak rychlej? Oho, ty vole, to je super. Já feedím, Fájo. No tak nefeed. Really, nigga? Tak ty seš ten pro player, mi rád ne. Tak to, běž do tanka, stanuj mi je, easy. Vážně, do tanka, z Aramu za Amumáče. No. To bys pro mě neudělala. Jo, jasně. No. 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 To není fér. Co? Mně se nelíbí, že taháš. Cože? Já, tady není žádná soutěž. Já vím, ale já jsem úplně... What? Já jsem ani nemohla útnout. Kdo to přežije? Fully tality si on. To nelíbí, já to nechci hrát. Tak jsi to měla dát mě. Ne, já nechci hrát s tebou na lince. Je takhle. A mě to baví. Co, nechat hraju lolku a baví mě to, váž si toho. Nechat mě umřít a vyžrat si killy. Díky tvé smrti jsem 2 killy získal. Ta oběť nebude zapomenutá. Pomstil si mě, viď? Ano. Hele, Míšo, chceš svat? Můžeš. Potřebuju, jsem závislý na tom crowd controlu, Míšo, potřebuju tě. Na jednu. Ano. Bože, to je tak těžký někoho chytit. Jáš prdel. Neměl jsem full HP náhodou. Ne, co tam děláte? Především, co z toho buildu bych... Jak bych ten build udělal lepší. Dělám draka, no. Jseš hamon pěkný. Jsem. Oh, můj bože. Ne, nejde, ne. Proč jsi do toho vlezla? Mně to nešlo zrušit. Nešlo ti zrušit ten bandičtost, nebo to, jak se pohybovala směrem k němu? Ne, to, jak jsem se pohybovala směrem k němu, mě nešlo změnit směr už. Jo, takhle. To je ta tunelová vize. To není pravda, mně to fakt nešlo.
Já jdu na mid, já jsem smutná. To zatočil docela, co? Mě rychlejší to neplatí. Já se nemůžu pohnout, co to kurva bylo! The fuck? Viděli jste to, lidi, já se byl zastanovaný asi tak tři... Ona mě trefila tím šípem vlastně, ne? Ježišmarja. Jsi tak nějak nezaregistroval, jak jsem byl v ten samý moment v té ultimáce. Mě to baví, ale hrát si ona je frustrující. Myslíš jako fem ovšem? Asi jo, no. A s tím, jak je všichni kajtujou v té pasivce a flashujou mi z ultimátky. Ano, a stle se ti to, že na tebe jakmile tě vidí prostě Malphite, tak na tebe skočí. To je taky frustrující. Mě zautil víc než kohokoliv jinýho v téhle hře. Opravdu. Ano. Na té lince. No, hele, o to, klidně se sadím s tebou o to. Jako. Jo, na té lince furt ultil mě. A já jsem ho solovala, takže... To je ta jediná 7. Ach jo, to je zábava. Ach jo, to je zábava. Ach jo, to je zábava. Ne. Nech mi ty miniony aspoň. Já z toho mám 3 healthy za... Nice. Nice. Podle mě... Nedá mě Leona, že? Nice. Teda to není nice. Wow. Ne. Já... Fuck sake, já jsem mohl zabít. Tyhle, teďka do nich můžem. Jsme tam, oni jdou v 5, jak to, že jsme tam my nebyli v 5? Dívej, jak to zase vyflašujou. Netrefíš, chápeš, že oni to dodžujou? Jo, jasně. Šla jenom prostě trošku do strany. Jo, tohle dobře dopadne. Wow. Gragas šel backdoorovat, jo. Super. Kolik, tyhle, ta Syndra ještě vůbec nechcípla, ne? 3x. Ty fadjo. O! Oh! Ta Syndra zase žije. Teda zase pořád. Já jsem se na to Ečko úplně vydlábl. Oh, já už... já už nemůžu umřít víckrát. Aha. Můžeš mi říct, jak to dokázala, kam se portla, nebo jako... Try hard. Mohla zachránit, ale ne, stejně mohla by si one shot to. Mohla bys dát takovej stunlock, že by neměl to nedodělal. Neměl si tam chcípnout pod jejich věží. Jo, jasně. Vy jste tam pochcípali pod jejich já věží. Jsem byl u red buffu a tam flashnul za mnou Malphite a zaultil mě, protože mě ghostí. Jo, jasně, vy jste totálně overstaynuli, ale je to moje chyba, že jsem netrefila jeden skillshot, když jste tam celý můj tým chcípnul pod jejich turetou.